Vítejte u dnešního videa. Jak dobře znáte modrou planetu? Víte například, kolik lidí aktuálně na Zemi žije? Dnešní video vám pomůže otestovat si vaše základní znalosti, které se týkají planety Země. Věříte si, že kvízem projdete bez chyby? No, uvidíme. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Jak stará je planeta Země? Za A 4600 let, za B 4,6 milionů let, anebo za C 4,6 miliard let. Kolikátá planeta od Slunce je Země? Za A druhá, za B třetí, anebo za C čtvrtá? Jaký je poloměr planety Země? Za A 6378 km, za B 3678 km, anebo za C 7638 km. Jaké plyny tvoří zemskou atmosféru? Za A propan a butan, za B dusík a kyslík, anebo za C metan a etan. Jak se jmenuje přirozená družice obíhající kolem Země? Za A Slunce, za B Mars, anebo za C Měsíc. Jak velký povrch Země zabírá pevnina? Za A 70,8%, za B 50%, anebo za C 29,2%. Co je to fosílie? Za A pravěké zvíře, za B druh květiny, anebo za C skamenělina. Jaký přístroj měří sílu zemětřesení? Za A seismograf, za B siloměr, anebo za C třesometr. Jak se říká roztavené hornině vytékající ze sopky při výbuchu? Za A láva, za B železná ruda, anebo za C struska. Jak dlouhá je trajektorie oběhu Země kolem Slunce? Za A 940 milionů kilometrů, za B 640 milionů kilometrů, anebo za C 360 milionů kilometrů.
Kolik lidí žije aktuálně na planetě Zemi? Za A 7,7 miliard lidí. Za B 770 milionů lidí. A nebo za C 77 miliard lidí. A to je konec testu. Pokud jste na všechny otázky odpověděli správně, tak vám gratuluji. Máte opravdu skvělé znalosti o své rodné planetě. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.